O tom, že se v Hošťálkovicích sportuje, dokazují i mnohé konané závody. Jedním z nich byl i tradiční cyklistický závod s názvem Skolem kolem Hošťálkovic. Klub rodičů a přátel školy u základní školy Hošťálkovice jako pořadatel této akce ji v letošním roce naplánoval na sobotu 24. května 2014. Závod se konal s podporou úřadu městského obvodu Hošťálkovice. Zúčastnili se ho děti školního i předškolního věku, které organizátoři rozdělili do několika kategorií. Celkem se zde sešlo na 6 desítek dětí. Dneska proběhl tradiční závod Skolem kolem Hošťálkovic. Popravdě už nevím, který je to ročník, ale bylo jich několik v řadě za sebou. Počasí nám přálo a myslím, že i účast dětí byla celkem velká, takže myslím, že můžeme říct, že jsme spokojeni a že jsme dětem udělali radost. Tak děti absolvovali závod, měli tady k dispozici skákací hrad, každý výherce dostal medaili, dostal oplatek. No a doufám, že teda se jim to prostředí líbilo, protože záměrně jsme změnili trasu, to prostředí, kdy startovali uprostřed ulice a měli cíl na hřišti, nebylo úplně ideální, když to teďka tady to zázemí u toho spůdky. Myslím si, že děti byly spokojené. Jak již bylo řečeno, v letošním roce byla obměněna trasa závodu. Startovalo se na křižovatce ulic Lipka a Náplavy. První vyjížděli nejmenší děti, poslední pak ti nejstarší. Jakmile závodníci odstartovali, pokračovali až na konec ulice Lipka směrem na Lhotku. Trasa následovala po přeložce Lipka. Pro nejmenší děti byla připravena kratší trasa, a to po ulici Náplavy směrem do cíle. Starší děti jeli po přeložce směrem k cyklistické stezce k Třebovicím. Následně pokračovali po ulicích Broskvoňová a Podevsí zpátky na Lipku a do cíle. Nejstarší kategorie si tento okruh projela dvakrát. Spolu s dětmi trasy absolvovali i tatínci jako doprovod. V cíli děti získali medaili a sladkost jako odměnu za dokončení závodu. S velkou pravděpodobností by trasa tohoto závodu v příštím roce měla být stejná jako letos. Velice rádi bychom a myslím si, že se osvědčilo, že toto je ideální trasa, ne tak náročná, když je takové horko, takže příští rok předpokládám, že zase tady. Děkujem všem, kteří na té ulici poslechli, schovali auta a byli ohleduplní k těm dětem, že jim dali tu možnost si tady zazávodit a to jedno dopoledne tak aktivně prožít. Hned jak byly zapsány všechny výsledky, mohlo dojít k slavnostnímu vyhlášení vítězů. Ti za své výkony obdrželi pohár, tričko s logem závodu a další věcné ceny. Bravo! Bravo! Na krásném druhém místě Bajnár Jan. A to největší místo, Schuster Simon. Zůstaň tam, zůstaň tam. Kluci, vidíte, já míří. Kluci, ještě nemáte všichni. Ruky nahoru. Ještě nemáte všichni všechny ceny. Takže pohár nahoru a zavávat. Na třetím místě Kršková Vendula. Bravo!
Hoši tam. To se neví. Na druhém krásném místě Anetka Volná. Pojď na bednu. Gratulace a první nádherné místo je Leonka Sařinková. Gratulujeme všem holkám, který stojí na bedně. Bravo, holky! Máme všichni fotky? Můžete rozpustit? Holky, poprosím dolů. Děkuju. Ještě jednou gratulace! A přecházíme k disciplíně kluci 27-28. Třetí místo. Takže kluci 27-28. Třetí místo nádherné. Javorský Alex. Bravo! Gratulace největší. Jsem tam. Nádherné druhé místo. Tomáš Volný. Bravo. Další velké gratulace. Když vidím to vyhlášení tady, trošku se bojím, že to je hošťálkovický trouhelník tady, jo? Protože první místo získává Dominik Lukoš. Bravo. Další velká gratulace. Máme nějaké ghetto tam, ne? Buci, ruce nahoru, pohary nahoru. Bravo! Máme všichni fotky? Takže kluci, poprosím dolů. Děkuju, gratulace ještě jednou. Takže máme tady holky 25, 26 ročníky. Na krásném třetím místě Lucie Sečkářová. Gratulace největší, druhé krásné místo, Sapka Tomečková. Bravo! A nádherné první místo, Helenka Julečková. Takže holky, pohary nahoru, za vás! Takže kluci 2006, Tomáš Tomeček na třetím krásném místě. Na krásném druhém místě Matěj Ohnoutek. Bravo! Výhra, výhra! A to největší místo na té bedně je Jakub Starý. Jo! My všichni z druhé třídy. No. Druhá třída. To se domluvili, ne? Jo, domluvili. Takže gratulace všem chlapům.
Tak počkejte. Chlapi, poháry nad hlavu a mávat. Bravo! Takže další disciplína. Hoky. 2-2, 2-3, 2-4. Nádherné třetí místo, Lucie Lukešová. Bravo! Krásné druhé místo, Natálie Posmiková. Bravo! A to největší místo na tebedně patří Frenková Vendulka. Bravo! OK, fotečka pouha pro rodinu, poháry nahoru a máváme. Na krásném třetím místě Michal Fasínek? Bravo! Ještě trošku lepší druhé místo, Jonáš Bejavič. No a někdo musí stát i na té největší bedně, a to je Mario Svoboda. Děvčátka 2000-2001. Už jste asi nachystané, které víte, že dostanete cenu. Krásné třetí místo, Eliška Kratochvílová. Bravo! Dobře! Ještě trošku lepší místo, Tereska Goldensteinová. No, a to největší místo na tebe je Glumbiková Martina. Bravo! Bravo! Takže hoky, nahoru poháry, pořádně, hoci 2002, třetí místo, nádherné třetí místo, Lukáš Denis. O stupněch výš je Matěj Jurčišin. Bravo! A úplně to nejvyšší místo, David Manětky. Gratulace všem, chlapi. A jak už je zvykem, poháry nahoru. Bravo! Ať vás je vidět. Gratulujeme ještě jednou. Bravo! Jakmile skončilo vyhlašování, každé z dětí obdrželo diplom na památku, se kterým měli možnost se vyfotografovat. Thank you.
Vždycky tím ten podnět dá klub rodičů, ale tady u toho závodu je opravdu třeba hodně těch organizátorů, takže se zapojí rodiče, přátelé, dokonce i pedagogové, protože jenom na tu trať potřebujeme minimálně 8 těch stanovišť obsadit, pomohla nám městská policie a bez těch všech by to nešlo zvládnout. Dokonce jsme měli tatínky 2, kteří to s dětma několikrát objeli každé to kolo, takže jim taky moc krát děkuji. Tímto se s vámi loučíme a nashledanou v příštím roce na dalším ročníku závodu s kolem Hošťálkovic.